Dobrý den, rád bych vám dnes představil rodinný dům s prostornou zahradou v obci Dolní Žandov. Kromě domu je součástí prodeje také hospodářská budova s garáží, dílnou a kůlnami. Dům prošel nedávnou rekonstrukcí. Má nová plastová okna a většina domu je zateplená. V přízemí najdete prostorný obývací pokoj, kuchyni, koupelnu a záchod. V podkroví jsou tři další obytné místnosti. Přijďte se podívat.